To Žrudo, pověz nám do toho MM Expressu pro ty MM Reality. Co se ti tu tak líbí? Je to fajné. Hlavně je fajné, že tu máš všechno zadarmo. Pareční zadarmo, pivečko zadarmo, baby zadarmo, vodní dýmka zadarmo, všechno zadarmo. Je vidět, že té firmě se fakt daří. To je tvůj normální outfit, ta zelená a tak, to je to nosíš normálně. No tak, já jsem kdysi chlastal hodně pivo a teď jsem přešel na zelenou. Tak to možná chytlo trošku z toho odstín jako. Tak zdravím všechny na Express, jo?